Tak. A budíš obraz. Okidoki. To je to udělané tak zvláštní, že když mám zapnutý HDR mod, tak si nejde streamovat, jenom zvuk. Když play, to funguje. Prazvláštní, ale je tomu tak, přátelé. Dobrá tady. Já jdu zapnout Twitch na mobilu, ať vidím, co píšete. No a pomalu jistě se na to vrhneme, co říkáte. Takže já už vidím, že vysílám. Tak, Buba LP 7, ne, Buba LP 876 mě začal sledovat. Pepek CZ, Pepek Námořník asi mě začal sledovat a Inflame si pořídil předplatné první úrovni už 8 měsíců. Toho si vážím. No a my přátelé, půjdeme na to. Měli bychom už fungovat, já tady doufám, že jo. Je... Vítečně. Je pátek večer, je pátek chvíli před 22. hodinou a já mám chvilku čas, jakože chvilku asi tak plus minus tu hodinku necelou, tak nějak bych mohl mít. No a proto se na to, přátelé a kamarádi, vrhneme, já taky to konečně trošičku vypnu. A na chvilku ten mozek jako se pokusím vyčilovat, protože fakt teďka poslední dny to je hrozný randál, fakt ale hrozný. A nebudu si stěžovat, jo, protože prostě dělám to, co mě baví, jen i té práce fakt teďka hodně a ještě spoustu věcí kolem a jedno s druhým. Tak navíc, ty vole, se mi dneska nějak pokousali psi nebo něco a Maxim má bebino jak kráva. Stará mě opustila, už to znáte. Prostě takový ty běžné věci, no, ale u toho Maxička mě to mrzí, chudáček. Přišel, měl tady bebino, ne, tak prokousnutej nad vokem, tady má tak jako ne moc, byl jsem na veterině, ale dostal dvě injekce, antibiotika, dostal, ty vole, ještě nějaký prášky, teď mu musím čtyři dny mu ty prášky dávat, kapky do očí a tohle, no. Hrůza hrůzoucí, ale to už nechme bejt. Dáme story, continue samozřejmě a budeme pokračovat. A dneska budeme pokračovat nejenom jakože pokračovat, ale spíš se sekneme na jednom místě a Bůh ví, jestli to místo uděláme. Spíš si myslím, že ne, než že ano. Protože jsme úplně v samotné finální části této hry. Za Claire už jsem to dohrál, tam byl finální boss právě ten doktor a tady je finální boss Mr. X. Brutální, ale nemůžu ho zabít ani za boha. Včera jsem to zkusil bez a do prdele, už tam běží čas. Včera jsem se ho pokusil zabít tak 10x, 15x ani hovno. Prostě vůbec jako nemám šanci. Tak se dneska pokusíme, třeba mi nějak poradíte, pomůžete, nebo prostě budu mít lucky, štěstí a nějak to půjde. Adame, zdravím tě, příteli, no a jdeme se na to podívat. Takže, ještě než tam půjdem, tak já teďka musím, tohle už můžu vyhodit a místo těchto blbostí vezmu granát. Tady ty flash granáty. Dobrý. A nic víc. Asi nepotřebuji. Jeden vynechám, kdybych sbíral. Nebo nevynechám. Tak. Jo, ale tu brokovnici vlastně nepotřebuji. Tam je jenom jeden náboj, takže úplně zbytečný. Takže takhle, už taky nepotřebuji. Tam mám trošku volného místa na jiné věci. Tak a teď je to snad všechno. Tak jak má být. Takže vzít akorát granáty, vyhodit brokovnici a nůž. A nic víc tady není. Říkám to správně. Snad jo. No já pevně věřím, že i vy, co koukáte záznamu na YouTube, tak pomalinku si začnete zvykat, že teďka budu streamovat častěji. A i někteří přijdete občas na ten Twitch se podívat. Je nás tady víc, ať můžeme pokecat do prdele. Já jsem tady zapomněl na ty pochcany kytky. Tak ty mě teď daj na prdel. No, to nevadí, já vlastně tady ty kytky debilní musím upálit. Dobrý. No to jsem zapomněl, že tady musím upálit ty pochcany květiny. A teď přijde to zajímavé, přátelé. Koukejte na to. Tak, tady vezmeme náboje. Teď přijde to zajímavé.
Právě, že mi brácha půjčil čunky, stěhuje se a nemá to kam dát. Jo, jo, Adame, vím, vím, já jsem to teda... A, kurva, dějte se, už je tady. Já jsem to tady tak prolítl, že dneska fakt jsem neměl čas jako ani 5 minut. Už je tady tyran, ten stejně brutální. O to více těším na Nemesise, ty vole. Nebo Onassise, nebo kdo to je. Aleši, zdar. Zatím jsi viděl teda jen první díl, kámo, nebo víc, Víčera? Zatím jenom teda první díl? Ale říká, že jsi... Dějte se, je dobrá ukázka. Stejně Brutus, ten tyrant je prostě brutální. No, Mr. X. Tak si můžu začít tam sedět u PC. Správný přístup, příteli, správný přístup. Alež píše jojo zatím jen tu první epizodu a říká, že je luxusní, jo. Kurva, vlastně nám nadíl. Tak. Ale teď. Přijde to horší. Kubo, zdravím tě, kámo, zdravím tě. Tak přátelé, a tady se odehrává finální boss fight a jako tady se dneska sekne, já si myslím, že to neuděláme, jakože fakt. Nejsem zklamaný, nadšený, asi také ne, ale špatné to opravdu není. Budeš dnes koukat, hele, ale to uvidím, ale řeknu ti to jednoduše, i když asi ne, já musím ještě na počítač, dneska to rozhodně nestihnu, možná zítra. A řeknu to jednoduše, Aldo, Hra o trůny, první díl, taky nebyl úplně jako, že bys z toho se odvařil. Jenže pak přišel druhý, třetí a už s tomu propadkám. Přátelé, a finální boss fight je tady. Já nevím, kam ho mám střílet, jestli do té hořící ruky, anebo někam jinam. Zítra má Grznár zápas, bohužel nemá, dneska jsem s ním volal a já nevím, on to asi řekne sám oficiálně, ale bohužel se něco stalo a zápas. Prostě, já vůbec nevím, jak na něj. Po každý trefí, já vůbec nevím, jak ho mám killnout, tady toho buzeranta. Umírám, hotovo, jsem mrtvej, ale jako teďka, ty vole, tady jsem se dostal jenom jednou jedinkrát, jenže on mě teďka zabije, teďka spadne granátomet, přátelé, tady jsem se včera asi po 10 pokusy dostal jenom jednou a teďka hned na poprvé. Kdo to tam byl, nebo co? Hotovo, mrtvej. Ne, já žiju ještě, vypíči. A teď nežiju. No, já než to seberu, tak oni zabije. A jsem tuhej. No, co se dá dělat? To jako půjde dát. Nevím, jestli to fakt dáme dneska. Musíme mi věřit, ale uvidíme. Chudák Moxiček má dneska váleční zranění. Miláček malej. Takže tak, no. Jsem měl brát dneska asi, no dneska to byl snad hodinový telefonát, jako kurva, omlám se, jsem zpátky. Dneska to byl fakt tak hodinový telefonát, jako s Filipem.
a řešili jsme jako to moje fitko a tady takovýhle věci, on mi tam řekl pár jako rad a tohle a vykládali jsme jako jak dál v přípravě, jak přes Vánoce. Mám přátelé volno 24, 25 a 31, takže jako fakt mám radost. Jako tři dny takhle, fakt jsem z toho happy. Tak, upálíme tady ty kytky. Dobrý. Upálíme tyho kuhletíku. Hoř, vole, pízdo. Tohle jako už budeme pak dělat úplně jako stereotypně, než to dohraju. Dobrý. A můžeme běžet dál. Jo, teď tam přijde ten tyrant. Taky kdybych měl čas kulník, tak bych se podíval do kina, ne? Teďka je tam spoustu filmů, ten Star Wars bych chtěl vidět, ať už je všelijakej. Kurva, tohle nemůžu vyhodit, do prčic, jsem zapomněl něco vyhodit. Tak tohle vyhodím. A vezmeme náboje. A bude na otevíračce slavnostní, ano, to už jsem se s ním bavil, říkal, že ať mu dám vidět dopředu a že není problém. Ale víte co, Filip jako je fakt jako kámoš, my nejsme jako že trenér, klient nebo známý, my jsme fakt kamarádi, jo, troufnu si říct, nevím, jestli tak vidí on, já to tak vidím a on rovnou mi řekl, jasný kámo, není problém, dej mi vědět předem, když se to fitko otevře, přijedu, jo, prostě, a mám z toho ohromnou radost, protože on ty lidi jako naláká tam, jo, aby fakt se od toho ještě rozkřiklo a všechno tady tohle, čili jako super. No teď ještě někoho k tomu. Chtělo by to možná nějakou babu, nějakou frndu, tam nějakou kočku, fitnessku. Jako naláká víc jako třeba ještě jako jiný lidi, rozumíme si. No uvidíme. Jako plnou sex boku, ty vole. A zase jako někoho, kdo bych musel platit 20 tisíce, víte co. Uvidíme, to ještě daleko, tohle ještě daleko, předaleko, to jako netřeba řešit. Ale jakože jsi to Aldo nadhodil, tak ano, bude na otvíračce. Zeptal jsem se ho a s radostí to přijal. Tak, no a jdeme opět na final boss fight. Já teďka teda plamenomet hodím do řítě, ten je nám zbytečný. A vezmeme tenhle granát a dva tam ty granáty. Ne, to jsem nechtěl. Takhle, asi dobrý. Tohle nepotřebujeme, na to ani to je jako jedno. Dobrý. Tak, jdeme na to, držte mi palce. Pokus číslo 2. Píče, tohle musím vzít sebou do prdele a já nemám místo. Tak ještě chviličku, než bude pokus číslo 2. Takže já musím vyhodit tu hlubost. Tak přátelé, až teď pokus číslo 2. Držte mi palce, ale poprvé jsme se dostali fakt daleko, to jako jestli se tam vůbec ještě někdy dostaneme. A co pozvat nějakého armwrestlera ještě? Nebudu tam mít armwrestlový stůl a já potřebuji pozvat někoho, kdo láká lidi, víš co? Jo, tam to není o tom pozvat jako někoho, jakože kamaráda nebo někoho zajímavého, někoho, kdo tam přiláká lidi, říkám to na rovinu. Jo? Čili... Jako Filip, super, ten teda na 90% přijde a pak by to chtělo nějakou... Jako fitnessku pěknou, prostě jako já jsem si to úplně ideální. Uvidíme. Vypadá brutálně. Tady toho borce napouchaného bych tam pozval. Čak ještě hoří, vole. Brutus, on je dobře udělaný. Pepsi, že zdravím tě. To prdele. Nech mě. What is it with this thing?
Do prdo, jsem v piči, no, protože tady byla ta pochcaná překážka. Teď jsem to hodil pozdě, bohužel. A teď mě... Jo, teď je zastav ukázka, to jsem stál dvakrát za sebou. Kájo, chci se zeptat, jak vlastně probíhalo předávání bytů. V pohodě, úplně v pohodě. Úplně bez problému. Peníze teda sice mi poslal asi teda až včera. Ve smlouvě bylo do 3 dnů a poslal to po 14 dnech, když jsem se připomněl, ale... Já jsem to dal, přátelé. Já jsem tu hru dohrál. Death Stranding bude třeba příště. No co teď ještě? Hej, nestrašte mě, že se tady ještě něco bude dít, ty vole. No to snad ne. Hej, to snad... Teďka mám spoustu nábojů, já zabiju prostě z dálky. Dohrál jsem to. Pojď Leone, na pána. A už jsi zabydlený a jak se ti do místnosti vejde, záleží co. A já už jsem ještě zabydlený. Dali jsme to, kamarádi. A bude tam ten tvůj kámoš z Ruska, co sparoval s čertem? Juri? Určitě. On přišel o frndu. Já jsem se včera, beze srandy, s tím bosem štval tak hodinu. Když ta hra skončila, tak tam byla hodně zajímavá ukázka, tak asi 2 vteřinová, uvidíme, jestli to bude i tady. Kamarádi, dohráli jsme Resident Evil za Leona. Pepsi J, bych ti odpověděl tak trošku víc, než píšeš. Počkej. Petr Zápotocký. Hele, to dělal nějaký Čech nebo Slovák. Tam něco. Bych ti odpověděl. O trošku víc s internetem a s O2TV a s těma pičovinama jako dost víc. No. Takže tak. No to doufám, že víc klapne ten biznis, to druhý fitko. Trošku už by mělo, prostě. Abych si rychleji našetřil na svůj barák. A tak dál. Máme to dohraný. Není to města ten byt. Ale to už řešíme detaily, kámo, to už netřeba řešit, víš co. Tak. Já jsem zvědavý, jestli tam bude ta sama ukázka nebo trošičku jiná. Protože když jsem to dohrál před pár dnama za tu druhou, mě vypadlo jméno, Claire, tak tam byl konec, závěr.
A pak po titulkách tam byla asi dvou, tří vteřinová ukázka, taková jakože zajímavá. Tak se zdá, jestli tady bude to samý nebo jiná ukázka. Uvidíme. William Birkin. Francouzský, kdo to nadaboval. Stejně má se, že kolik lidí dělá na jedné hře, vole, to je úplně... Mazec prostě. Nech ti chci ještě jednou pogratulovat novému flitku. Díky moc, díky moc. Trojka teprve vyjde, třetí díl Resident Evilu je můj úplně jakože nejoblíbenější díl, takže já se na něho těším jak malá holka. Pokusím se sehnat kolektorku. Mám kolektorku vlastně tady i dvojky. Ta je superová. Snad se mi podaří kolektorka i trojky. Kde je vlastně figurka Jill Valentine. Takže bych měl vedle Leona Kennedyho i Jill, tak uvidíme. Ale radši bych bral figurku jako Nemesise. Pep CJ, jak se říkáme, to už je moc věcí, já tady nechci rozebírat úplně, tady, jo, se ptáš úplně zbytečně na pičoviny. Prostě, jo, kde bydlím, kdo to má, jak je to tady velký, kolik platím nájem a tak dál. Jo, netřeba takové věci řešit. Tak. Ještě chvilku a uvidíme, jestli tam bude ta ukázka, nebo trošku jiná. Už to vypadá, že se blížíme ke konci. Tohle mě každopádně bavilo. Kdybych měl fakt zhodnotit Resident Evil 2 teďka, když jsem tu hru dohrál kompletně dvakrát za obě dvě postavy, tak můžu říct, že je to jedna z nejlepších her roku 2018. A to jakože fakt ne z nejlepších, ale v top trojce, možná druhá nejlepší, třetí nejlepší. Fakt, bez debat. Ta hra se povedla, si myslím, že to nikdo nečekal, ani jako samotný Capcom. Nebo kdo to dělá, Konami nebo Capcom? Capcom, že to dělá. Promiň se, prostě tvůj fanoušek a jeden z mála youtuberů, kteří mají zdraví se skrozum. Ne, ježišmarja, Pepsi, že jiné, jako úplně v pohodě, to já jsem se na tebe nezlobil, jako víš co, jenom to nechci řešit a tak dále, jo, přece jenom to je veřejný a každý prostě, jo, tady tyhle informace pak s nima může nakládat prostě kdo ví jak a víš co, obzvlášť jednu dobu, kdy tady jeden nejmenovaný, že jo, prostě psychicky labilní, narušený člověk mě neustále stalkoval a tohle, tak já jsem měl na fitko x prostě udání a hygienu a tady tohle, víš, takže prostě já už jsem tady v tomhle jako opatrný, já nechci žádný takovýhle soukromý nebo soukromnější věci vůbec říkat, jo, když vůbec o nic nejde, že jo. Jo, ostatně kontroly tam byly, vždycky všechno dopadlo dobře, jo, tam prostě není nic na černo, já nedělám nic na černo, že kdyby ano, tak to už dávno, že jo, prostě mám nějaký pluser. Takže jako v pohodě, jen fakt, jo, nechci tady tohle. Adame, to naprosto souhlasím, že škoda, že hry z PlayStation 3 nepodporuje PlayStation 4. Já doufám, že jak bude vycházet za rok PlayStation 5, takže tam to teda bude kompletně. Popisku, miminko moje, pojď ke mně, pojď. Noťo, ty jsi můj miláček, ty jsi můj miláček. Takže tak. Já to teda zkusím skipnout. Bude tam ta ukázka. Jo, tohle, ale je ta sama. Dějte. Nevím, co to mělo znamenat, ale ta sama ukázka byla, jako když jste dohrál za Claire. Jestli jako na ten vlak znovu něco zautočilo. Tak. Stříbrná trofej. Pojď, zlatá trofej, ne? Zlatá trofej, hardcore roky. Teď určitě poposkočím na stupnici Trophy Hunteru, že stříbrná a zlatá trofej, jako to udělá hodně bodů. Leon Scott Kennedy, hardcore, dohráno za necelých 10 hodin, 23 sejfů, hodnocení C, nic moc, no. Prostě furt nechápu, proč ty slušný člověk se zdravým selským rozumem měl problémy, díky bohu se ti bude hodně dařit a přeju ti to. Hele, já dřív jsem taky dělal spoustu takových, no já nevím, to říct, ne kontroverzních, ale jako takových věcí, jo, že prostě se to na mě nakumulilo, už jen to, že jsem se nějak pachtil prostě ze pstruhem, jo, a tohle, tak
to ten odpad se na tebe nasaje. Zaplatil jsem za to, ale je to dobrá zkušenost a prošel jsem si tím, prakticky nijak jsem neutrpěl nebo tak, takže pro mě super životní zkušenost. Nepříjemná, ale to k životu patří, tak je potřeba na to nahlížet. Mazec. Sváme, když se teďka teda podíváme, hele, do bonusu. A teďka se jich zase otevřelo spousta. Mimochodem, vidíte tohle? Resident Evil 3. Jill Valentine a Carlos Oliveira, myslím. Kurva, těším se. Tak, podíváme se na bonusy, co tady máme novýho. To je dobrý. Jako Survivor. To jsou blbosti, co ještě nemáme. Dobře, Concept Arty. Tady je ten tyran, ten je brutální, to bych bral ty vole taky jako nějakou figurku. Nebo... Achaj, popíšek. Pojď za mnou, pojď chlapečku. Pojď za mnou, pojď. Ten je brutální, hlavně ten levou s tou pařátou. A bude vlog ze štědrýho dne? Kámo, nevím, ale myslím si, že spíš ne, než jo. Já fakt budu chtít vypnout, odpočinout si, protože začátek roku pro mě bude hrozně krušnej. Jo, už jen skrz to nový fitko. Uvidím, třeba něco lehce jako natočím, zdokumentuju, uvidíme. Tak, co tady máme novýho? Tak, model Leona. Podobnou mám vlastně i figurku. Stejně už ty detaily té hry jsou jako luxusní. Pojď sám, pojď chlapečku. Tak, co dál? Leon v Noirovým, jasný. Leon jako šerif. Jakou máš otvírací dobu ve fitku o Vánocích? Hele, od 9 do 12. No tam budu. Tak, ale tady už jsou věci, které jsem předtím otevřený neměl. Myslím, že ne. Marvin Brennank. Jo, to je ten policajt na začátku. Zombie. Chlap. Tohle je stejně brutální. Bo. Pojďte se podívat zblízka. Jo. Tohle, když jste potkali v noci, vole, na ulici, tak řekněte, nebo tady tohle, tak řekněte, že byste se neposrali, vole, strachy. To je prostě, vole, mazec. Ty vole, to je ten likr. Tak tohle ještě horší potkat, navíc to jsou rychlý svině, že jo. Zombie dog? Pešánek, stejně bych se s ním pomazil. No, s tímhle parchantem jsem si taky užil. To jsou ti ze stok. Vypadá brutálně. Trošku nádor má na té ruce, ale to je mladý. Chobotnička taková. Zombie kočka tam není, jenom zombie pes. Tyrant? Je super prostě. A taky ten mrtvej obličej prostě, ten mrtvej obličej mě uchvacuje. A tady to je v závěru. To jako vypadá taky brutálně. A čumím teda, jak nemá tu čelist. Všimli jste si? Je takový, že? Pošmodrchanej. To je Brutus. Jak to oko má Shaderen. Mazec. Tak, co tady je dál? To je ten vlastně finální boss, když jsem hrál za tu, za Claire. Vypadá ale brutálně. Nůž, granát, Matilda, tady jsou zbraně. Jasný, to už nepotřebujeme vidět. Jo, to jsou zbraně. Pojď se mnou. Jo. Tak, no a když se podíváme extra mody. Tak tady jsou ještě nějaký, počkej, story, result. Takže my jsme to dohráli za Claire na hardcore mod za 8 hodin 8 minut 21 safe, dostali jsme hodnocení C-čko. A za Leona jsem to dohrál o 2 hodiny díl, za 10 hodin, 23 safe, taky C-čko, no. Magnum Revolver tady nemám, ten je až v Nemesisovi, nemyslí je i tady. Pobíšek, můj kamarád. Ale
V Nemesisovi bylo Magnum, no. Tak máme nějaký nový kostýmy. Máme. Takže obyčejný policajt, zraněný policajt, takovýhle policajt, zraněný policajt, Neurovej a šerif. Kajo, představ si, že poslanci zamítli zpřísnit tresty pro týraní zvířat. Hele, viděl jsem to a jako hroznej bullshit, hroznej, no. Nechápu, no, prostě proč tohle zamítli ti blbci. Takže tady můžu dát New Game Plus, to je určitě tam, že tam bude nějaký, že to bude složitější, těžší. A extra mody tady jsou co? The Ghost Survivors. Co to v překladu znamená? Duchové přežívají, nebo přežití z duchů. Přežití duchů. Runway. Jo, takhle, to je jako The Ghost Survivors. No time. Není čas, nevím na co. Runaway. A Forgotten Soldier. Zajímavý. Zajímavý. A množírny prý zvíře je něco jiného než člověk, jak to někdo může říct? Já bych jim to vrátil a to pořádně. Podle mě za týraní zvířat by měl být co největší trest, co si o tom myslíš? No já souhlasím, no. Já souhlasím, protože já mám psi radši než lidi a prostě bezbraný zvířátka, víš co? Ale to je bullshit, no, to je bullshit. Tak jo, přátelé, hele, dneska to bylo kratší, teda jenom lehce přes půl hodinky, ale dohráli jsme Resident Evil 2, mohli jsme vidět závěr, konec, boss fight, tohle všechno. No a uvidíme, co budeme hrát příště. Možná si příště zkusíme nějaký ten extra mod, nebo něco, hele, maybe. A pozdravují pejsky, slyšíte, potvory? Maxit má dneska zranění, Maxit má dneska zranění z Vietnamu, veterán chudák. Takže musíme být opatrně a odpočívat. Tak jo, přátelé, díky moc ještě jednou, že jste tady se mnou byli tu chvilku a zase příště. Mějte se pěkně, sledujte mě na Instagramu, kde házím zajímavý Instastories a věci, co se dějí a hlavně co se bude dít, protože Vánoce budou jasně trošku klidnější, ale po Vánocích se spoustu věcí rozjede, samozřejmě s tím fitkem novýma a tak dále, a tak dále. Takže ještě jednou, mějte se pěkně a ahoj. Čau. Tak já si půjdu zase najíst a odpočívat a tak dále.